Genau. 3, 2, 1, teď. Čau lidi. Tu závodních dílů pod stromeček a v první řadě. V neposlední řadě. A v neposlední řadě. To smlouva, dej si tu, dej si pozici. Dir pozicion? Vítá vás taky. Čau lidi. Čau. Ježíška, tohle mi vyndej, tohle mi nandej. Čau lidi. Co tu Vánoce? Když to tak nevím. Je to takový horší, no, letos. Je to horší. Jo. Popřát všechno nejlepší do nového roku. A jaký ten... Ale jako už to tam bylo, ale bylo tam toho moc, vole. Bylo tam toho moc, vole. Podle mě si popřál. Takže. Dvakrát veselý Vánoce, třikrát Silvestra. Čo je zima, tu kroutně jak čo, vole. Počal. Ale jsem Vánoce. Nový rok bude, na to se pojďte podívat. Počkej, počkej, počkej.